Ale bože, ty nechceš. Tak pojďme na auto. Pojďme jazyčkem jenom. A ještě se pojďme, hele, pojďme. Dej takhle ručičku. Ne. A takhle drž. Tak si běž. Dami. Ne, dej si tak. Dami, prsty u sebe. Ne, Dádo, dej si to na to, na dlaň. Takhle. Takhle normálně, Olíček si tak. Hele, dívej, Olíč. Dej tu ruku rovně. Tak pojď tady k tý veliký. Ne, veliký. Hele, už mu to nespadne. Dami. Koukej, hele, jedlou přišel. Ten to taky sní? Ten ti to taky sní, ale opravdu, vešku se mi jako ženou. Když úplně na tému ruku, aby tě nekousnul, víš? Tak to sebou. Tak pojď se mít. Tak Matěj, ty jsi krmil velbloudy, tak dej. Dva, tak a natáhni ruku. Natáhni se jako u koníka, tak. Tak Maťo, natáhni ručičku. Tak. Tak to tak a drž. Tak já jsem chtěla tak dej tyhle, ale ti trká dostala. Tak a dej tyhle teď, jo? Tak, a ti to není líto. Já. Ty velký, koutíček. Když já se s Baťohem nebohnu. Tyče. Dádo. Tak, vem si ještě.